Dobré ráno, já vás vítám u dalšího videa. Omlouvám se, ale postihla mě nějaká rýmička trošku. Já jsem si udělala snídani a teď budu pracovat z postele a potom v 1 hodinu jdu doučovat angličtinu. Ježiš, já jsem oteklá, to je hrozný, no. Já vám radši ukážu snídani. Na snídani jsem si udělala ovesnou kaši, nahoře mám vlaský oříšky, tady mám arašídový máslo s hořkou čokoládou od Mixitu, pár Rafaelo kuliček od Grizzlyho a potom tady jsem si udělala brusinkový čaj. No. A pak můžete vidět, jak se včera Pátě pustila do cukroví, jo? Bylo to plný. Takže já si taky možná dám kousek, abych ji úplně nezáviděla. Tak já jsem celý dopoledne pracovala, jak můžete vidět, už mám nový brejličky, no prostě já jsem z nich úplně nadšená. A teď akorát vyrážím doučovat angličtinu, takže na kafe a na angličtinu, no a je aktuálně 12:30. Ale už mám aspoň práci hotovou, no tak uvidíme, co dneska z toho vlogu bude. Když tak spojím 2 dny, to asi není žádná tragédie. Tak já už jsem se vrátila z doučování, jsou 3 hodiny. Já si jdu uvařit nebo ohřát zbytek polívky ze včerejška. No a přemýšlím, co budu dělat. V 17:30 jedu za Páťou a jdeme do Globus natankovat a koupit nějaký věci, vlastně nevím co, ale vždycky je to nákup za 2000. No a asi možná večer balet, no, protože je čtvrtek a v sobotu ráno odjíždíme já na Kladno a Páťa do Polska. Já jsem dneska na takovýho šprťáka. Ono možná i ty brýle a vlasy, ale vůbec mi to nějak nevadí. Já za chvilku jdu předat paní poslední cukroví, který tady mám, který teda je pro někoho a potom budu vyrážet za Páťou a do Globusu. Ale chtěla jsem se s vámi pobavit o tom, jak vůbec prožíváte svátky vy. A nevím, jak se vás mám chytit, bolí mi ruka nějak. Jak vůbec prožíváte svátky vy, jestli to řešíte, neřešíte, máte nakoupené dárky, nemáte. Já to mám asi tak, že cukroví už mám dávno upečený, hlavně kvůli tomu, že jsem teda pekla i pro kamarády a pro pár lidí, prostě, který jako chtělo. A dárky už mám taky, myslím si, že tak od listopadu, už mám prostě všechno zabalený, to víte, to jste viděli. Ale nebylo tomu vždycky tak. A byla jsem expert i na to, že jsem třeba půlku dárku. Měla jsem třeba jeden, dva dárky, který jako byla taková tutovka. Tak ty jsem měla koupený třeba od září. Ale pak zbytek, takový to, co jako nevíte a tak, tak to jsem odkládala a taky kolikrát se stalo, že třeba byla půlka prosince a já jsem vlastně neměla ještě dárky. A když třeba teď vidím, jak jsou narvaný obchoďáky, já jsem měla doučovat tu angličtinu, na 1 hodinu odpoledne, jo. Což znamená, v 1 hodinu odpoledne tvoje ty lidi nejsou v práci, nebo co? Narvaný obchoďáky, narvaný parkoviště. Předtím jsem měla pro krabice, já jsem pro ně v 11 dopoledne. A taky prostě já jsem neměla kde zaparkovat, ani na venkovním, ani na krytém parkovišti. Takže jsem prostě to nahulvá, to tam hodila, to je těsně před zákaz zastavení. Jenom proto, že jsem měla pro dvě blbý krabice na chlebičky. A ty lidi prostě jsou úplně šílený. To samý další věc. Teď vidím prostě v děcka v obchoďácích, ale třeba celý třídy. Jako já chápu, dělala jsem v kině, takže chápu, že třeba teď se chodí do kina. Ale my jsme vždycky šli do kina a potom z toho kina jsme šli rovnou jako ven a neměli jsme žádný jako rozchod po obchoďáku prostě. Jako sorry, ale když bydlím v Plzni, tak potřebuju mít v Plzni rozchod v obchoďáku. To je sice blbost, ne? My jsme vždycky hnali, učitelka nás hnala, ty ve hnedka potom, aby jsme náhodou nepřišli třeba od poletku nebo něco takového. A teď prostě skončilo kino a ty děcka se rozprchly a slyšela jsem učitelku, jak říká, že má prostě, že mají 2 hodiny rozchod, jo. Takže první, co udělali, všichni nalítli do KFCčka, do Mekáče, jo, do takovýchhle jako sraček s prominutím. Děcka, ty ve, já nevím, 5., 6. třída. Všichni se tam prostě objednávali kyblík a podobné věci. Já neříkám, že já jim nějak jako extra zdravě, ale určitě by se mi nelíbilo, kdyby moje dítě prostě po kině, kde každý zbouchá celý popcorn a načosky a podobně, prostě šlo do Mekáče nebo do KFCčka, kde si dá kyblík a takhle prostě. Já nevím, no mně to přijde takový, jako my jsme fakt vždycky z kina letěli prostě do školy, aby se mi náhodou nepřišlo nějakou hodinu nebo něco.
A ty oni dostanou prostě v obchodě, jako já bych chápala, kdyby to byla plácnu nějaká škola, prostě nějaký vesnice nebo něco a ty děcka jako nevěděli, nevím, pomalu jak vypadá obchodák, jo. Ale tohle to byla prostě plzeňská škola, protože vím, ty k nám chodili jako do kina pravidelně vždycky před koncem roku a právě, nebo před koncem školního roku a právě takhle před Vánocema. A vím, že prostě to je pražská škola, vidíte to, plzeňská škola, takže ty děcka jako mají možnost jít do toho nákupáku jako kdykoliv. A oni je jako vypustějí prostě na 2 hodiny do obchoďáku. No já nevím, mně se to úplně nelíbí. Takže jsem se chtěla zeptat, jak jste na tom vy? Jak to máte vy s tím schonem? Já čím jsem starší, tím víc to jako nesu blbě. A tím větší stres je pro mě být v přeplněném obchoďáku, rvát se tam mezi uličkama, mám vždycky nějakou velkou kabelku, jo, nebo prostě něco, teď speciálně v těch papírnictvích a tak jsou všude tak uličky. Ty ženský jsou tam, já nevím, ve dvou, nestíhají to vybalovat, takže jsou všude palety, v obchoďákách rozházený věci, rozházený oblečení, protože to ty holky nestíhají, to je jasný, prostě to jako dělala jsem i v HM-ku, takže to chápu. Jo, takže to vůbec nic proti ním, ale ne, asi už jsem na to stará, no. Takže jsem chtěla vědět, jak to máte vy a já jdu čekat na paní, abych jí mohla dát cukroví. A já jsem se s váma včera nerozloučila, takže jenom rychle a hnedka jdu natáčet další video, ale tak prostě rychle se s váma loučím a budu se těšit u dalšího vlogu. Ahoj.